Vítám vás u podcastu Lehké je žít. Podcastu, který si klade za cíl najít nástroje, možnosti pro život s větší lehkostí. Mé jméno je Karel Jarušek, jsem coach, mentor a terapeut a budu vás s tímhle podcastem provázet. Dnes se můžete těšit na Simonu Jasminu Frydrychovou, která bude mluvit o tématech, jako je rozvíjení jedinečnosti, jak vstoupit do svojí síly, jak pracovat s věcmi venku versus vevnitř a jak odemknout svůj potenciál a žít svůj život skutečně v pravdě. Simčo, ty jsi dlouhá léta spolupracovala s Ruedigerem Dahlkem. Co ti tahle spolupráce vlastně všechno dala? Tak já jsem se k té spolupráci dostala v podstatě tak trošičku jako slepý k houslim a všechno to začalo mým vlastním příběhem, kde já jsem hledala pro sebe nějaké řešení v tu chvíli, kdy mi lékaři nedokázali pomoct a tenkrát pro mě zkrátka nebyla varianta, že bych se tady z toho světa rozloučila nebo tak podobně a uvědomila jsem si, jak moc chci žít právě tadyhle s tou zkušeností a začala jsem prostě hledat. Začala jsem hledat, jak bych si mohla pomoct. Když mi nemůže pomoct nikdo zvenčí, tak najednou jakoby se ve mně probudil takovej pocit, že jakoby to zvládnu nějak sama. A ten pocit jsem následovala a byla jsem v podstatě otevřená čemukoliv a dostala se mi do rukou knížka Nemoc jako cesta od Ruedigera Dahlke a já jsem tu knížku otevřela a vlastně okamžitě mi bylo jasný, jo, já jsem to vždycky věděla, že tam je nějaký vyšší řád, že to všechno má nějaký smysl, že to není jako jeden velký chaos, tak jako jsem vlastně zažívala svůj život do té doby. A vlastně jakoby jsem se postupně rozpomínala. Tím, jak jsem to četla, tak jsem se rozpomínala na jakýsi principy, které se mnou rezonovaly, které vlastně v té knížce byly popsané. A já jsem cítila, že tady to vědění o těch principech univerzálních prostě mám v sobě. A jenom jsem se vlastně rozpomínala, takže jsem velmi rychle se naučila v podstatě vykládat nemoci, nejenom nemoci, ale v podstatě jakoby celý to stvoření, který vlastně vnímáme v tom materiálním světě nějak a kdy v podstatě tenhle ten materiální svět existuje, tady to celý univerzum vlastně existuje v nás. A já jsem se naučila vlastně tam hledat to, kde se to potkává. A naučila jsem se opravovat v podstatě ten svět zevnitř. Je to takový ten přístup, dneska už se o tom mluví víc, from the inside out, jakoby zevnitř ven. Ty jsi zmínila to hledání věcí venku. Proč myslíš, že hledáme ty věci většinou venku a nejdeme víc do hloubky, nejdeme víc dovnitř? No, já jsem si na začátku taky myslela, jako proč to teda všichni nedělají, když je to vlastně tak samozřejmé a když to vlastně pro mě odehřívá tak přirozený a díky vlastně té knížce jsem se rozpomenula na to, že tuhle tu přirozenost prostě v sobě mám, vždycky jsem ji měla, ale byla nějakým způsobem utlumená nebo potlačená tím vlivem prostě okolí, lidí, společnosti, který jsem vyrůstala, která si jela nějaký systémy přesvědčení, který prostě s tím byly v rozporu nebo byly prostě úplně jinde. A tak já jsem postupně se toho vlastně vzdávala a v podstatě od tady té krize jsem si to začala brát zpátky a začala jsem ale zjišťovat právě postupně, že to vůbec není přirozený pro každýho, že to vůbec není tak samozřejmý, že ne úplně každý k tomu má přístup, že ne úplně každý dokáže v podstatě vnímat ten svět v té symbolice, protože nejde o nic jiného, než jenom rozpoznat tu symboliku, ty společný body souhry vlastně, jakoby, který ty můžeš pozorovat tam venku, ať už očima nebo prostě rozumem nějakým způsobem si vykládat. Tak, můžeš uvést nějaký jako konkrétní příklad? Třeba co to bylo pro tebe? Aby se diváci, posluchači dokázali představit, co to... Ježíš, toho bylo, ale na začátku to bylo téma strachu. Já jsem trpěla obrovskýma strachama na každodenní bázi postupně, který opravdu vyeskalovaly až do té podoby, že jsem se musela zavřít víceméně doma a tak jenom jako vegetovat, protože se mi k tomu přidali potom samozřejmě i zdravotní problémy, kdy to tělo začalo vypovídat. A promiň, bylo to nejdříve o strachu a pak o nemoci? Nebo nejdřív o nemoci a pak nejdřív o strachu? To byly ty strachy. Ano, nejdřív to byly ty strachy, které mě prostě vnitřně totálně svíraly. Jo, byla to vlastně ta úzkost, jako takové stažení vlastně do sebe, že jsem se necítila vůbec vlastně v tom vnějším světě bezpečně, dá se říct, a cítila jsem se vlastně ohrožená úplně vším. Trošku mi to teďko připomněla to období covidu, kdy jsem to mohla pozorovat, že to spousta lidí zažívala a tak mi to připomnělo vlastně tadyhle z toho období. No a vlastně já jsem začala v podstatě ty strachy, které jsem v sobě cítila, si propojovat s tím, co se děje tam venku a začala jsem si všímat toho, co ty strachy ve mně nějakým způsobem probouzí a začala jsem hledat tadyhle ty části, které se cítí ohrožený ve mně. Jo, protože já jsem se cítila jako já, Simona, nějaký systém v té společnosti, jsem se cítila nějak ohrožená a začala jsem hledat v podstatě ty části ve mně, které se cítí uvnitř mýho systému, uvnitř mýho jedinečního a jakoby celistýho systému ohrožený vůči jiným částem mne. Jakože můžeš to prostě představit, my si jako máme tendenci myslet, že jsme jako jedna osoba nebo osobnost, nebo jedna část, jo. Ale to je obrovský systém, kde všechno v podstatě můžeš, když chceš, když dokážeš to číst, tak dokážeš tenhle ten svět v tom mikrokosmu tvým rozpoznat v tom makrokosmu, v tom světě okolo tebe. A to já jsem vlastně se naučila číst, nebo respektive já tady tu schopnost mám odjakživa, jsem taková překladatelka vlastně mezi tou řečí toho neviditelného světa do té řeči toho viditelného světa. Jo? Prostě když máš na těle nějakým způsobem se zhmotní nebo zmaterializuje nějaký symptom, nějaký vnitřní konflikt, vždycky tam je, něco, k čemu nemáme přístup. Jo? Je to nějaká část, kterou jsme vytěsnili ze systému, která jakoby se nepodílí, neparticipuje vlastně na té práci toho celku, na té spolupráci toho celku. Protože ten celek vlastně je zdravý, pokud tam ty věci spolupracují. Pokud jsou v oddělenosti a pokud si jedna část myslí, že prostě je lepší než ta druhá, nebo jo, prostě rozumíš mi, jo? Je to, já nechci zacházet úplně do detailů, ale... Když bychom šli do toho možná trošku prakticky, tak když dám třeba příklad, že v mém systému nefunguje levá kečel, co by třeba pro tebe jako signalizovalo, nebo potřebuješ k tomu ještě víc informací? No, já jsem dřív taky postupovala tady tím způsobem, tím klasickým výkladovým způsobem, jak to dělá celostní psychosomatika. Teď už na to jdu trošičku jinak, protože takový to škatulkování vlastně typu, když, nevím, když tě bolí třeba koleno, tak máš problém s pokorou, nebo když máš problém s kyčlí, tak prostě máš problém jako s pokrokem v životě a tak dále, tak to jsem zjistila, že úplně už mi tak nefunguje. Samozřejmě prostě pro začátek je to super, ale je dobrý opravdu vždycky se jako nacejtit na tu část. Opravdu se spojit s tou částí v sobě, opravdu se na ní nacejtit a zeptat se jí ideálně. Teď už tady tu schopnost má spousta lidí, já si odkašlila svojí. Čili můžeš na to jít takhle přes hlavu, úplně, jo, taky jsem to tak dělala a pomalu jsem vlastně přešla do toho výkladu, do toho intuitivního. Že prostě jsem začala postupně propouštět tadyhle ty koncepty a opravdu jenom číst tu energii, což je taková moje druhá specialita, že vlastně čtu, já tomu říkám, vibrační signatury. No, vlastně všechno, co existuje, vibruje na nějaký frekvenci. A zase tady tu frekvenci můžeš jakoby přečíst a ji čtu skrze svoje nadsmyslové schopnosti a překládám ji do té praktické řeči, vlastně lidský například a zrovna tak i řešení v podstatě, protože v každém tom problému vždycky se zároveň skrývá už i to řešení. A když člověk poslouchá, tak se dozví. To znamená, ta rada tvoje pro mě by byla zastavit se, řekněme, v nějaké tichosti a řekněme, mluvit s tím problémem. Tichost je určitě fajn, nicméně to jsem taky zjistila, že je v dnešní době takový jako luxusní zboží a že úplně jsme si to celkem jako odvykli. A takže já spíš k čemu vedu lidi je, aby se naučili opět cítit v první řadě nejdřív. Jo? Jakoby začít, jasně, mysl je super instrument na to, aby ti dokázala zařadit, dát věcem strukturu a nacházet jednoduché řešení, ale na ty komplexnější problémy, jako je třeba nemoc a tak dále, tak jsem zjistila, že tam prostě s tím klasicky rozumovým přístupem toho rácia moc daleko nedojdeš. Takže já učím lidi opravdu cítit. Učím je opět se vnímat a prostě jenom zkoušet třeba na chvilku si sednout a cítit, co kde v těle se mi děje. Nebo pokud mám nějaký problém, tak jít tam a zůstat s tím. Zůstat s tím, vlastně neutíkat od toho, ale zůstat s tím. Má to vlastně souvislost v podstatě s léčením emocionálního těla, kdy postupně se díky tomu, že jsme schopní cítit se v té plnosti, kterou jsme v té autentičnosti, tím vlastně postupně ozdravujeme to tělo. Takže učit se opravdu se cítit. A no, to nás teď, myslím, kolektivně všechny čeká, že se budeme muset naučit opravdu cítit a přestat právě dualisticky rozdělovat zase to stvoření, který je jedním někde na pozadí, za tou myslí, přestat rozdělovat, tohle je dobrý, tohle je špatný, tohle je dobrý pocit, tohle je špatný pocit, tohle je žádoucí, tohle je nežádoucí. Protože pravdou je, že jsem zjistila, že my potřebujeme úplně všechno, celý to spektrum. A takže tím bych začala učit se opravdu cítit všechno, co je. Ty jsi zmínila to dobrý, to špatný. Jak se s tím člověk má v podstatě, řekněme, porovnat nebo vyrovnat, když se mu prostě dějí ty špatné věci v životě. Jak je vlastně přijmout, že to je vlastně v pořádku? Myslím si, že to hodně souvisí svojí prací se stíny. Já můžu mluvit jenom za sebe, protože já opravdu čím dál tím víc zjišťuju, že to, jak operuju já, tak to není úplně způsob fungování zatím tolika lidí, takže já opravdu budu mluvit o sobě, ať si v tom každý, s kým to rezonuje, najde to svoje. Právě, no. Takže já jsem zapomněla otázku. Jak si vlastně člověk, kterému se dějí v životě nějaké velké těžkosti, jak si vlastně má vzít k srdci, když to řeknu takhle, tvojí radu, že vlastně to negativní i to pozitivní v životě potřebujeme? No, to, co je zase negativní a pozitivní, nebo to, co je dobrý a špatný, tak za prvý vždycky se musíš ptát, pro koho, v jaký konkrétní situaci. A přestat přemýšlet v těch dogmatech, že tohle je jakoby obecně špatně, tohle je obecně dobře. Třeba nemoc. Spousta lidí pokládá za něco špatného. Přitom vlastně nemoc jako cesta nás navrací, nebo je v tom vlastně zaklíčovaná ta šance vrátit se zpátky na svou cestu, na tu cestu té autentičnosti, jedinečnosti. Vrátit se opravdu k sobě a uvědomit si ty části, které se tam manifestují vlastně na tom těle, dejme tomu, a zároveň existují někde v tom mém systému, uvědomit si, že tadyhle ty části potřebuju žít a potřebuju pro ně najít nějakou konstruktivní podobu. Jo, protože ty můžeš buď žít všechno, co jest, protože ono to stejně existuje a stejně to ze světa nesprovodíš, protože energii nelze zničit, pouze transformovat. Takže ty nemůžeš, a ani o to nejde vlastně nic takzvaně špatného z toho systému, z jakýhokoliv, prostě nějak jako odstranit. Jde jenom o to, naučit se s tím pracovat. Naučit se používat cokoliv, všechno, co ke mně vlastně chodí, tím konstruktivním způsobem a používat to jako to, co to je a ne jako to, co to není. Tam děláme často chybu, jestli pletem dojmy s pojmy a třeba prostě teď mě nenapadá žádný příklad, ale v podstatě ty můžeš buď svoji závislost, máš třeba nějakou závislost, jo? V dnešní době hodně lidí mají problémy třeba se závislostí na alkoholu, nebo třeba na kofeinu a tak dále. A zmínila si to záměrně, protože mám před sebou kávu, ano. Já ji mám taky za sebou, takže já tomu naprosto rozumím. Tak já jsem nejdřív to chtěla sprovodit ze světa, jo? Chtěla jsem vlastně to odříznout, teď nebudu vůbec vlastně to pít, jo? Aniž bych do té doby ale se vůbec zeptala, co mi to dává a co mi někde chybí. Protože v tu chvíli, když já si uvědomím, co mi to dává, o co skutečně jde, jakoby v té látce, třeba v té substanci, kterou si potřebuju doplňovat, protože ji evidentně potřebuju, jo? Něco mi někde chybí, tak můžu hledat konstruktivní cesty, jak si doplnit to, co mě třeba dával ten kofein nebo to kafe. A to je ten pocit takový té živosti, to, že ti prostě proudí ta vitální, živá energie v těch žílách. Jo. Takže já už vím, když dostanu chuť na kafe, že je na čase jít si zacvičit třeba jógu, protože jóga mě nádherně prostě ze všech stran mi vlastně pročistí ty kanálky nádí, energie vlastně zase začne proudit a já cítím vlastně tu živost a že jsem v tom flow, že ve mně všechno proudí, jo, že to nestagnuje, že ta energie nestojí. Takže... Super. Ty jsi zmínila tu práci se stíny, nebo naťukli jsme jí, práci se stíny, bavili jsme se o nemoci. V jaké souvislosti právě můžu využít tu energii té nemoci? Co vlastně ta energie té nemoci mi říká? Někdo říká, že nemoc je vlastně připomínka toho, že jsme nějakým způsobem smrtelní, že bychom ten život měli tady naplnit. Jak ty to vnímáš? Já vnímám čím dál tím víc, že bychom skutečně ten život měli naplnit. Ale ten svůj a tím naprosto jedinečným způsobem, který odpovídá konkrétně mně nebo tobě a začít vlastně se osvobozovat od takové té svázanosti té společnosti, která funguje na principu jo, máme tam prostě nějaký, tohle by se mělo, tohle by se nemělo, tohle je prostě oceňovaný, tohle má hodnotu, tohle je neoceňovaný, tohle nemá hodnotu. Takže bychom měli opravdu začít aby jsme tomu tělu pomohli být víc v tom flow, protože když proudí energie, tak i tělo je zdraví. Jo? Tam, kam vlastně proudí energie v tom těle, tak tam je to zdraví. Když se z něčeho začne stahovat energie, tak tam vlastně v podstatě dochází k tomu, že není tam to světlo. Není tam to světlo, není tam ta energie, není tam to vědomí, nejsem si vědomá nějaký ty části a začne se z toho ta energie stahovat. A to je to, kde potom vlastně v podstatě je každá nemoc s tělesněním stínu. Jo, takže i takhle vlastně se na to můžeš dívat. A teď jsem odbočila, tak já se zkusím vrátit. Pomůžeš zpátky v podstatě k té nemoci a k tomu, jestli to je připomínka té naší smrtelnosti. Ty jsi zmiňovala, že si máme naplnit ten svůj maximální potenciál, který tady máme, že máme žít primárně podle sebe, ne podle nějakých zažitých systémů. Tak jak by to mělo vypadat, protože fungujeme v tomhle světě, který ty systémy nějakým způsobem má. Má je pevně dané, jsou nějaké pravidla, nějaké zákony, nějaká nepsaná pravidla. Když na silnici nedám přednost prava, tak velmi pravděpodobně nabourám. Takže jak s tím pracovat? Tak tyhle ty pozemské pravidla určitě mají nějaké opodstatnění do té doby, dokud člověk není svéprávnej a dokud nedokáže v podstatě... se rozhodovat moudře a neudělá si systém svých vlastních pravidel. Nicméně stejně, jakýkoliv třeba dopravní pravidla za mě dávají naprosto totální smysl a přesto prostě vlak nejede. Jo, slouží to určitě k orientaci a k tomu, aby ta spolupráce fungovala. Super. Ale já třeba musím říct za sebe, že já jsem... Velmi hodně pravidel se svého života opravdu propustila. V tu chvíli, když jsem si našla svoje vlastní pravidlo, který mi funguje a který neubližuje nikomu jinému, který neporušuje vůli svobodnou někoho jiného a tak dále. Tohle tam všechno hraje roli. Takže ono to souvisí s tou jedinečností. Ono to souvisí právě s tím, že si hledáme tu autentičnost. A každá moje nemoc, každý moje onemocnění a jakože jsem měla do svého 25. roku jako docela slušnou kariéru na poli nemoci, což mi sloužilo jako takový cvičný materiál, tak můžu říct, že každá ta nemoc mě vedla zase k nějaký části mojí jedinečnosti, která byla v tom stínu, který jsem nevěnovala tu pozornost, kterou jsem od sebe oddělovala, kterou jsem si nedovolila, kterou jsem považovala za něco, co mě jakoby může ohrozit. Jo, když si dovolím bejt, když si dovolím říkat věci tak, jak jsou a nelhat, jo, nemanipulovat lidi jenom proto, abych získala nějakou výhodu, jenom abych zkrátka něco někde. Když jsem vlastně se naučila opravdu respektovat tady tu pravdivost toho, co já cítím a že to je prostě opodstatněný a že to má smysl nejenom jako pro mě, abych já zůstala zdravá, abych já se prostě mohla do toho života uvolnit, abych já cítila radost v životě, ale že to je vlastně přínos i pro druhý lidi, protože už tím vlastně jim za prvý jdeš příkladem, což za mě je jediná možnost, jak změnit svět skrze to, že můžu inspirovat tím, co já stělesňuju, co já žiju. Vidíš to na dětech, jo? Děti neslyší, co ty jim říkáš. Nedělej tohle, nedělej tamhle to. Děti koukají, co dělá maminka a tatínek a to potom dělají. A takže prostě ukázaná platí a já prostě to vidím tak, že je potřeba dělat opravdu následovnou opravdu ten svůj vnitřní pocit, což samozřejmě je nějaký proces, než se tomu člověk vůbec jako přes všechny ty vrstvy různých nánosů, traumat, integrace stínu a tak dále, odhazování nějakých limitů dostane, ale je to možný. Je to zkrátka cesta a vím, že to není cesta pro každýho, ale myslím si, že tady je spousta lidí, kteří už tady na té cestě jsou a který určitě si z toho něco můžou vzít. A takže jít tou cestou té jedinečnosti skrze to, co cítím. Že je dobře. Já když cítím, že se mi stáhne tělo, tak vím ne. A může ke mně třeba teďko přijít nějaká nabídka, která se neodmítá, ale jakmile já cítím, že ne, tak já už nediskutuju prostě se svojí moudrostí těla. To tělo opravdu jako ví a má za mě opravdu vždycky pravdu. Což mi taky trvalo, než jsem opravdu tam přestala tou myslí to tělo manipulovat a přemýšlet v takovém tom, no jo, ale z toho by mohla být tato výhoda a tím si zavřeš tuhle šanci. Jakmile jsem se tady od toho postupně začala vlastně oprošťovat, tak opravdu jsem se do toho života začala neskutečně víc jako uvolňovat, začala jsem cítit radost, začala jsem tu radost opravdu jako žít přirozeně, a ne skrze ty substance, třeba například, který ti dokážou, sklenička vína ti dokáže taky dát ten pocit na chviličku, je to rychlý, že jo, tady to trvá, ale zase je to trvalý, pokud si tohleto člověk vybuduje a to je za mě prostě opravdu k nezaplacení, takže tak. Dá se říct, že pak z člověka něco vyzařuje? No, to je ta ta esence, která je pro ostatní pak právě zajímavá. Protože my se známe dlouho, my se známe možná víc než 10 let, takže já si tě, i ty mě samozřejmě pamatuješ v úplně jiném období, ale vnímám to, co z tebe vyzařuje dnes, jakým způsobem mluvíš, jakým způsobem ty věci žiješ. Mě tam ale zajímá to téma autenticity, protože říká se třeba, že my si zhruba z 80–90% lžeme. No. Co ty si o tom myslíš? No, já jsem tím dlouho strašně trpěla, že jo? Protože jsem měla ten pocit, že to musím dělat taky, abych v tom systému mohla fungovat. A pak mi postupně začalo docházet, že nemůžu. Jo? To tělo prostě mě nenechalo. Já hrozně rychle reaguju na to, když nějakým způsobem jdu proti sobě, opravdu jako psychosomaticky, že opravdu mi tělo začne stávkovat. Takže já jsem neměla jinou možnost, než opravdu jít a nekoukat, jestli to už lidi žijou nebo nežijou a musela jsem prostě jít a žít to. A trpím tím dneska už relativně málo, ač právě díky tomu, že jsem všechny tadyhle si lži objevovala v sobě a pěkně jsem si tam prostě posvítila a vytahovala to a já jakoby mám tu specialitu, že mě tady to velmi jako baví a že jsem taková jako zvídavá, že neberu teď práci se stínem jako něco špatného nebo jako něco jako spousta lidí k tomu má takovej přístup, jako že lidí se tím nechtějí bojí. Zabývat a bojí se tím. Bojí se nějakých stínů, že vytáhnou něco, co třeba nebudou moc zpracovat. Je to možná o tom, že třeba vytáhnou nějakého velkého bubáka, který... Jo, určitě nebudu vědět, co s tím. No. A tím, že já jsem si vyzkoušela několikrát, díky tomu jsem byla donucená jít do té situace, opravdu představ si to, jakože když do toho neznám a máš prostě nějakou prolejzačku nebo nějaký tunel, teď je tam prostě tma a ty vidíš tu tmu, ale jdeš tam, protože když musíš, tak musíš, jo? Někdy prostě musíš a takhle to u mě taky začalo, tak jsem šla, no ale začala jsem zjišťovat, že jakmile jsem šla tím tunelem, začala jsem procházet, tak se začalo prostě rozsvětlovat, jo, a najednou prostě tam vidíš je a tady leží dáreček, je. A tady leží ještě něco, co jsem tak dlouho hledala, je. Takže já jsem si sezbírala po té cestě vždycky ty dárečky ještě a viděla jsem ty věci najednou víc takový, jaký jsou, protože ty, když tam nepůjdeš, tak nikdy nezjistíš, co tam je. To ti bude mysl prostě napovídat, je, ale je tam tohle a tamhle to je strašný a hrozný a to se nikdy nevyřeší a to prostě, ježišmarja, to prostě bude konec světa a tak dále. A ono to tak není úplně. Takže já opravdu vedu lidi k tomu, aby si tady z té prolejzačky udělali dobrodružo. Já jsem si opravdu z toho udělala dobrodružství a tím jsem vlastně integrovala jeden stín za druhým a tím pádem se mi otevíral jeden potenciál za druhým, protože ty potenciály jsou vždycky spojení vlastně s těma našima, no, s těma nejhlubšíma stínama nebo traumatama a tak dále a tak dále. A já jsem opravdu šla poctivě tu cestu krůček za krůčkem a udělala jsem si z toho dobrodružství, protože po nějaké době jsem zjistila, stejně nemám jakoby na vybranou, protože já nemůžu žít v bolesti, nebaví mě žít, když mě nebaví žít, takže já prostě půjdu a za to vlastně dostávám zpátky víc a víc té radosti do života, víc a víc lehkosti. Jo, s tím přichází ta lehkost. A podcastu Lehké je žít, takže... Zdraví. A prostě pravdivý vztahy. Jo, opravdu ode mě odpadali, řekla bych, asi všichni. Nebo jestli ne všichni, tak velká většina lidí, kteří nějakým způsobem nežijou tu pravdivost, což mě prostě nebaví, protože tam vidím skrz a nebaví mě poslouchat něco. A když jasně vím a cítím, že... Jo, ale já to nechci, jenom to chci doříct, že to není jako výčitka, jo? To je spíš jako o tom, že já jsem si musela uvědomit, že nemůžu na ty lidi klást takový nároky jako na sebe a ty měřítka. To znamená, je to OK, pokud někdo takhle žije, tak je to fajn, ale prostě mě baví ty pravdivý vztahy a mě baví opravdu říkat si ty věci tak, jak jsou. I když to může být nějakým způsobem třeba zraňující na první pohled, ale fakt jako ze všeho můžeš vytřískat prostě ten potenciál a proměnit to v tu konstruktivní variantu a růst. Ty jsi tady zmínila minimálně 3 témata, která by se daly rozvést ten samostatný podcast, takže já zkusím je některé lehce naťuknout. Co když si představím člověka, který má nějaké velké trauma a bojí se toho, že když do toho traumatu, do toho svého velkého stínu stoupne, ty jsi zmínila, to, co jsi popisovala, vypadalo jako počítačová hra, kde procházíš prostě tmavým tunelem a na konci prostě bojuješ s draky a sbíráš dárečky a tak dále. Což působí moc hezky a myslím si, že pro člověka, který má velké trauma, je těžké si představit, že to takhle bude lehké. To znamená, velmi rád si tam nechá ty dveře do toho tunelu zavřené a nepustí si je tam. To znamená, má se do toho pouštět? Pustí ho vůbec do tohoto tělo, pokud je tam něco takhle velkého, nebo ho pustí nejdřív do nějakých menších tunelů, kde si zpracuje menší věci, až potom postupně se dostane k něčemu většímu? Jakou ty s tím máš zkušenost? Tak já na úvod bych jenom chtěla říct, že ono je to opravdu o tom, jak se na ty věci díváš, o té perspektivě, o té schopnosti dívat se na věci, jako na to, že prostě sklenice je třeba poloplná, místo poloprázdná a tak dále. To je první schopnost, kterou prostě, když ten člověk má, tak to má lehčí trošičku. Pokud se ptáš na někoho, kdo je hluboce traumatizovaný a nemá ty schopnosti, to je to, o čem jsem mluvila, jsem musela pochopit, že vlastně nemůžu klást na ty lidi stejný měřítka jako na mě, že porostou tak rychle jako já, že si z toho udělají prostě tu hru a že ono to není jednoduchý, ono to není snadný a ono to není bezbolestný, to, aby jsme si rozuměli. Vůbec to tak není. Ale Je to prostě o té perspektivě. Takže pokud ten člověk je otevřený a má tu schopnost sebeléčení, bych řekla v podstatě, jo, protože tady na té cestě, jakmile ty se na ní vydáš, tak ono se to nezastavuje už. Jo? A to ty těla jsou naprosto moudrý, takže mám tu zkušenost, že pokud ten člověk cítí, že je ready nějakým způsobem udělat ten první krůček, je to o malinkatých krůčkách. Je to opravdu o malinkatých krůčkách a jdeš v podstatě po takový jako spirále vlastně, že vlastně to téma vždycky odloupneš, jak se říká, jednu tu slupku té cibule a jde to na nový level, jde to na novou úroveň, jo? A jdeš jakoby do toho vlastně o čem to je, nebo aspoň takhle já jsem zažila v podstatě rozuzlování svého největšího traumatu, když v podstatě to úplně dosedlo, tak to bylo strašně jednoduchý. Nebyla tam žádná složitost a bylo to jenom blaženost a byla to jenom vděčnost a jenom pocit, jenom ten hluboký vhled toho, že je všechno v pořádku a vždycky bylo a že to ze mě udělalo toho člověka, který jsem dneska v tom ohledu, kterýho se to týkalo vlastně. Takže je to prostě opravdu na každém člověku, jestli má určitý schopnosti vytrvalosti třeba, oddanosti. Jo, opravdu, pokud nemá, tak zažívám, že je to taky OK a že pak člověk žije zkrátka jiný typ života a neroste a nevyvíjí se a zažívá tady v té realitě něco jiného, co potřebuje ta duše si zrovna zažít, protože každý máme zkrátka jiný, jakoby, jiný, já nechci říct plán, ale prostě přišli jsme si sem vyzkoušet v té simulaci prostě něco jiného a růst nějakým způsobem. A někdy rosteš nejlíp i tak, že vlastně nerosteš a to je taková přípravná fáze, protože potom třeba někdy budeš růst nebo budeš růst víc. Super. Zmínila jsi tam další téma a to byla autenticita a autentické vztahy. Mluvit svoji pravdu, v podstatě taková, jaká je, i přesto, že se to mně nebo někomu jinému nemusí líbit. A má to konsekvence vždycky. Znamená to, že pokud chci začít víc žít ten svůj život v nějaké autenticitě, pravdě, samozřejmě musím pracovat sám na sobě a musím samozřejmě odlupovat ty jednotlivé slupky, vrstvy, ty nánosy, které má člověk na sobě, k tomu, abych zjistil, co je ta moje skutečná pravda a mohl jí vůbec mluvit? No, to s tou pravdou, jo, to je takový, já rozlišuju mezi absolutní pravdou, která v podstatě jakoby existuje ve světu absolutná, ale tady v tom světě polarity je to všechno relativní. Takže já vždycky opravdu se řídím tím, co je tady a teď a co je teďko, ten můj pravdivý pocit. Co je teďko, ta pravda o tom, jaký krok já teď můžu udělat na té cestě toho růstu. A já vždycky říkám, že jediný, co je důležitý, aby jsme dělali, z toho všeho, co děláme, a že toho je, že potřebuješ zmanažovat tuhle oblast, tohle. A teď to děláš na každý jednotlivý oblasti svého života. A ty lidi prostě toho mají takhle, jo? Když tam nevidějí, vlastně, kde se to potkává. Takže teď jsem se toto zamotala. Počkej, jenom krátce. Se opravdě, pravda, jo, absolutní pravda. Absolutní pravdě, no. Jo, takže já vždycky se koukám, co je ta pravda pro mě v tuhle tu chvíli, co teď cítím, co je ten krok. Jak jsme se předtím bavili o tom, jak vlastně pracovat i s tím traumatem, tak jdeš prostě krůček po krůčku do toho života a sbíráš v podstatě zdroje a otevíráš se víc a víc tomu životu, aby to k tobě mohlo přijít. Zpátky, to, co si v tom traumatu nějakým způsobem někde zavřel, ztratil a tak dále. Tu pravdu, že jo. A to jde přes pocit. Prostě jenom prostě, co cítím. Co teď cítím, co je teď ten krok. A nepotřebuju vidět prostě na 2 roky do budoucna, protože ty z nás, kdo tu cestu jdou, tak ví, že plánovat vůbec jako nepotřebuješ, protože stejně to vždycky bude jinak. Protože to je ono. Ty jakmile se otevřeš té neskutečné inteligenci toho stvoření a necháš se vést v podstatě tím zdrojem, který je i v tobě, který je dokonalý, který ví naprosto všechno, kam se prostě mysl nikdy nedohrabe. A tak když se vlastně do toho dokážeš otevřít a uvědomit si, že jediný důležitý je, že ty děláš svůj díl spolutvoření, to je to, co ty můžeš udělat a že to stačí, tak to prostě úplně stačí a tím se ti strašně zjednoduší život a s tím přichází právě ta lehkost, když přestaneš řešit a dělat si nároky na to chtít řešit a chtít kontrolovat a ovládat věci, které nemáš pod svojí kontrolou a ve svý moci, ale máš sebe ve svý moci. Máš prostě ve svý moci to, jak se stavíš ke svým emocím, jak s nima zacházíš, jaký jim dáváš průchod nebo jim nedáváš průchod. Jo? Máš tu svobodnou vůli opravdu sednout si, nacítit se a uvědomit si, co je teď ten další krok. Mm-hmm. A nemusíš ji vidět prostě nikam daleko, což ta mysl prostě strašně chce předvídat. Že jo? Přitom absolutně na to nemá jako... software, ani hardware bych řekla, ale tak nevím, to nechci posuzovat, ale... No, ono v podstatě to, co ty popisuješ, tak je o té intuici, která můžeme ji nazývat jakkoliv intuici, gut feeling, prostě jo. Nějaký vnitřní hlas, cokoliv. Jo. Ve finále vlastně, když my si všichni sáhneme do svědomí, tak si uvědomujeme, ve kterých situacích jsme ji neposlechli a ve kterých situacích jsme věděli, že jdeme prostě na jistotu. Takže možná to souvisí s tím? Ano, no jasně, takhle já jsem se k tomu dostala. Já jsem byla totálně jako hlavový člověk. Všechno jenom přes mysl. A přitom jsem měla vlastně od malička otevřený i nadsmyslové schopnosti a měla jsem tu intuici aktivní a tam jsem právě zažívala dlouho obrovský konflikt toho, jak ta hlava byla silná, ale ta intuice byla úplně stejně silná a tenhle ten konflikt právě tenkrát vyeskaloval v té obrovské krizi, jo, kdy vlastně tam ta moje autenticita opravdu už jako v podstatě tam eskaloval ten stín, to, co jsem potlačovala, že jsem vlastně intuitivně věděla, snažila jsem se to tou hlavou řídit, hlavou myšleno těma programama rodinnýma, jo, protože ty máš prostě v té buněčné paměti, máš prostě uložený věci, který ani nevíš vůbec, odkud jako pocházejí, kolikrát a tak dále. A má to svý opodstatnění všechno. Ale je potřeba prostě usmířit ten vnitřní konflikt a to je to, kdy vlastně ty propojíš tu intuici s tou myslí, kdy to vyšší já s tím nižším já vlastně začne jakoby se k sobě přiblížit a začnou fungovat jako jedno a každý bude dělat tu svoji práci. Ta intuice prostě ta tě vede a ta mysl má super schopnosti nějakým způsobem tě navigovat v tom životě, jakoby, co se týče organizace, struktury a takový jednoduchý každodenní prostě věci. Jo? Jak si půjdu koupit chleba a tak dále. Jasně. Jo? Ale jak si půjdu koupit ten chleba, tak intuice už mi může říct třeba hele, běž dneska támhle tudy, než chodíš normálně. A ty si řekneš, no proč, ale teď je to delší. No a pak zjistíš, no ale támhle třeba byla zavřená cesta a nevěděla jsi to. Nebo víš, co myslím, jo? Takže začít to používat v tandemu prostě, no. A o tom to bylo vlastně, usmířit to nižší a vyšší já. Myslím si, že se nám to děje všem, že občas jako nás to vede někudy úplně jinudy a říkáme si, sakra, co se to děje, proč se to děje takhle. Ano. A někdy tu odpověď dostaneme, někdy ji nedostaneme, takže myslím si, že to je krásný příklad toho, jak ten vesmír, když to tak nazvu, nebo ta intuice, jakým způsobem může fungovat. A ta lehkost, jaká s tím potom začne přicházet, když opravdu to začneš pouštět a vzdáváš se té potřeby tomu rozumět, protože máš už tu zkušenost, máš opravdu už x zkušeností z minulosti, když se podíváš vlastně dozadu, tak zjistíš, jo. Jakoby ti to třeba přišlo, že to je nějaká objížďka, divine detour se tomu říká, ale ve finále zjistíš, že to byla úplně ta nejkratší cesta v podstatě. A že jsi tam už možná ušetřil spoustu věcí, které si tenkrát neviděl, že by na té cestě byly, ale třeba seš někdo, kdo si zaslouží jít rovnou, tak ti dají prostě třeba víc objížděk, který ti můžou připadat, že to je jakoby delší, ale ve finále tam budeš dřív třeba. Jo, a to je to, co ta mysl vůbec nedokáže prostě vykalkulovat, protože prostě nefunguje v takových dimenzích v podstatě, aby byla schopná to vědět, vidět. ta mysl to asi nevymyslí, předpokládám, protože ty věci jsou větší než ta mysl jako taková, která zpracuje asi ty jednotlivé kousky, ty jednotlivé drobnosti, které potřebujeme. Zmínila si, když si půjdu koupit chleba nebo cokoliv dalšího. Jednoduché činnosti, to je super. Super. A ještě si zmínila jedno téma, to bylo autentické vztahy. Jakým způsobem ta naše intuice, ta naše pravda a to, jak moc posloucháme tu naši skutečnou pravdu, může ovlivnit ty vztahy? Může nám to třeba ty vztahy úplně totálně přeskládat? To znamená, jsi zmiňovala třeba tu cestu, kdy ty sama si se proměnila a přeskládalo se ti vlastně tvoje okolí? Úplně všechno. Úplně všechno. A je to lepší? Ježišmarja. Kájo, já jsem byla jeden ze vztahu nejneschopnějších lidí, který jsem znala, protože prostě jsem neustále v sobě měla tadyhle ten konflikt a prostě člověk je zabržděný potom. Člověk je nějakým způsobem... Hele, lidi úplně nejvíc milují prostě autentický lidi. Proč? Protože se v tom můžou rozpoznat, protože tam cítí, jo, tohle bych taky chtěla, ale nedovolím si to. A cítí, že je to ta přirozenost, že je to ta naprostá přirozenost, že tam je ta svoboda, že se nemusíš lopotit a nemusíš prostě ze sebe dělat něco, co nejsi, což jsem prostě dlouho fakt zkoušela, protože jsem prostě do toho systému chtěla zapadnout, protože prostě jsem tam potřebovala nějak fungovat. Jsem zjistila, když to stejně nešlo, že to vlastně nepotřebuju. A to zjistíš, až když to zažiješ, tak zjistíš, že jsi si myslela, že něco potřebuješ, pak zjistíš, že to tak úplně není a že jsi potřebovala něco jiného. No a takže mě se změnily vztahy úplně od základu a hlavně ta kvalita toho cítění se tam prostě odrazila, kdy jsem se naučila prostě být v těch stazích jakoby zranitelná, víš, a riskovat to, že mě někdo odmítne, že mě někdo bude posuzovat, nebo mě bude, nedej bože, soudit, jo? Nebo prostě si bude říkat, že jsem divná, nebo že jsem, já nevím co, jo. Ale jasně. To odmítnutí, měla jsem velký problém s tím odmítnutím a s opuštěním. A ta cesta prostě mě provedla všema tadyhle s těma věcma, že jsem si je směla zažít. A to je právě to krásné na tom, když si zažiješ ten kontrast a když se nesnažíš vyhýbat se tomu takzvaně nepříjemnému nebo nežádoucímu nebo bolavému a tak dále, tak vlastně zjistíš, že ono to ve finále fakt jako pak je jinak a že když tu bolest necháš za sebou tím, že si ji prožiješ, tak... Prostě to pak nestojí mezi tebou a těma druhejma lidma a oni tě můžou víc začít tě rozumět. Můžou tě přestat odmítat, protože když jim, víš co, když někomu ukazuješ prostě nějaký fake a teď se diví, že ten člověk ti to odmítá a nelíbí se mu to, to cítíme, všichni to cítíme a čím dál tím víc teďko, tak to je jasný. Takže já prostě jsem musela vlastně pochopit, že to, co způsobilo to odmítnutí, bylo právě to, že jsem nežila v té pravdě. Právě to, že jsem si nestála za sebou. Právě to, že jsem to neříkala na plnou pusu. Právě to, že jsem se snažila sebe dělat někoho jiného. Ale ty lidi mi potom začali dávat čím dál tím vlastně víc přijímající a pozitivní feedback. Teprve, když jsem začala riskovat, že všechno ztratím. Že mě odmítnou. Že mě odsoudějí. Že mě opustějí, že všechno ztratím a tak dále. A to všechno jsem si zažila. To ne, že ne. To já nebudu jako říkat, že to k tomu nepatří, ale ty potřebuješ ten kontrast k tomu, aby jsi si začal uvědomovat, co to je ten opak toho. Jak se to pociťuje, když nemám strach z opuštění, když nemám strach z toho, že mě odmítnou, když nemám strach z toho, že já nevím co. Ale proč ten strach nemám? Ale proč ten strach nemám? Protože jsem si to zažila a vím, jaký to je a vím, že se svět nezhroutil. A vzala jsem si zase z toho ty dárečky a z toho jsem udělala v podstatě svoje zdroje. To znamená, že v té těžkosti, když jsem jí prošla, já jsem tím zesílila. Já jsem si pozbírala ty zdroje a ty zdroje mě nazdrojovaly na to, abych se mohla posunout na další level a vlastně tím jsem byla ještě víc odolnější se prostě setkat i s tím, že mě odmítnou a ustát to, jo? To, co třeba... To, to, co jsem třeba zažívala tenkrát před těma 17 lety, kdy jsem měla totální prostě fobii z toho, že by mě někdo mohl odmítnout, tak jsem se radši neprojevovala vůbec. A já jsem měla opravdu, prostě měla problém jako mluvit, opravdu říct normálně souvislou větu mezi lidma. Což vypadá, že dneska už ti jde. Ale protože to bylo právě v tom stínu, jo? Protože já jsem musela opravdu si jít do toho hrábnout a musela jsem si to tam jít vyzvednout. A tím jsem vlastně nazbírala ty zdroje na to, že čím dál tím víc jsem si to dovolovala a riskovala jsem, že mě odmítnou nebo že mě nějakým způsobem odsudí nebo že si budou myslet, já nevím co, než jsem zjistila, že to vůbec se mnou nemá nic společného, ale má to společného s někým, kdo tohleto vnímání má. No a takže ty zdroje, to je to zásadní, nazbírat si ty zdroje. Ty, když do toho jdeš, tak si nazbíráš ty zdroje a ty ti potom dají tu pevnou půdu v tobě. Není to nic mimo tebe, takže ty nejsi závislej od toho, co si kdo myslí, jo, co kdo odmítá, co se komu líbí, co komu připadá jako hodnotný nebo nehodnotný, protože ty víš, co je pro tebe hodnotný a víš, že to je to jediný rozhodující a to určuje i ve finále potom to, jak ty lidi na tebe reagujou, jo, protože oni to potom vlastně cítí. Jo, ty už jim to nedovolíš, protože ty tam riskuješ, že jdeš do té situace a oni tě odmítnou a ty jim na to řekneš. Jo, já vím. Jo, nebo prostě, když to tak opravdu cítíš, jo? Nemluvím tady o nějakých, že si na něco jakoby hraju, nebo samozřejmě děje se, že to prostě člověka zabolí a tak dále, ale vždycky se potřebuji rozpomenout zpátky na to, kdo jsem, kde je ta moje pravda a s tím, tady s tou bází v sobě vlastně, s tou odolností, se pak můžu odvážit do větších a větších výzev a tak. Co jsem třeba dřív nedokázal. Když bychom to měli nějakým způsobem uzavřít, tak co by si doporučila, tedy jsme v podcastu Lehké je žít, co by si doporučila jako takové třeba 3 až 5 jednoduchých v uvozovkách, jednoduchých rad pro to, abychom mohli žít ten život s větší lehkostí? No, já bych doporučovala hlavně začít žít život. Protože to, co my tady máme, je vyhýbání se životu, je potlačování života. Máme antibiotika, antibios proti životu. My pořád vlastně se snažíme volit strategie z toho ega, z té mysli, naprogramovaný, bůh ví čím, tím pravým já určitě ne moc, ale je to ten kontrast k tomu pravému a je to super zase i to používat k tomu uvědomění, aha, tak tohle nejsem, tohle nechci, o to líbím, to jsem a to chci. Takže já bych doporučila prostě opravdu vydat se do toho života, jako začít se otevírat do toho života, chodit do těch výzev, protože tam sbíráš ty zdroje, tím rosteš a tím seš prostě robustnější a tím si víc dovoluješ prostě nechat k sobě ty potenciály přicházet a opravdu je proměňovat v hmatatelné praktické schopnosti, než je mít někde, jako jsem to měla já tenkrát, zavřený v sobě a trpět tím, že to nemůže žít. Není větší bolest pro mě, pro moji duši, než když nemůžu prostě žít sebe. Jo, ta duše opravdu jako plakala a byla to opravdu jako pro mě fyzická bolest. Takže prostě jít do toho života a přestat to chtít tak přes hlavu všechno jakoby řídit, protože pravdou je, že to stejně nemáme pod kontrolou a nemůžeme to řídit. Ale máme pod kontrolou ten svůj díl spolutvoření, tu svoji polovinu tvoření a ono to ve finále ani není polovina, mi přijde spíš tak jako nějaký 20–25% a zbytek ti jde potom naproti. Ale když jsem takhle a nechci jít tomu životu naproti, nechci tam si jít vyzvednout dárečky a zdroje, bez zdrojů to nepůjde, ty potřebuješ ty zdroje, takže pak se můžu víc a víc otevřít a pak to může prostě začít chodit. Takže já si myslím, že tam bylo těch 5 určitě, rad. Tam toho bylo hodně. Bych řekla. Ještě Simčo, na závěr prozrať, co vlastně teďka chystáš, na co se můžou posluchači a diváci od tebe těšit, kdyby je zaujalo to, o čem jsme se tady dnes bavili a chtěli by se inspirovat. Já zmíním, že budeš jednou z účastnící, jednou z prezentátorek, když tak řeknu, inspirátorek konference Život s lehkostí nejen po 40, kde se společně potkáme, ale co chystáš ty osobně? Jestli můžeš, jo, jestli chceš zmínit. Můžu, asi můžu. Zkusím to. Tak, a možná to bude pro někoho taky inspirace, protože já se teď nacházím právě v tom období, kdy jsem naprosto všechno propustila. Všechno a nechávám věci plynout. To znamená, že opravdu se teď odvažuji do toho života tak jako naplno a jsem taková plná očekávání a hluboké důvěry a takového jako opravdu přijetí. Takže já jdu do nového projektu, který v sobě nosím už několik let, který bude o kultivaci vlastní jedinečnosti, vlastně do toho, jak si stoupnout do svojí síly a vlastně uplatňovat svoji moc tím konstruktivním způsobem, aby to vlastně nebylo v konfliktu se svobodnou vůli druhých lidí a právě s tou vyšší inteligencí, která se nám snaží pomoct, když jí do toho nekecáme. Takže tímhletím směrem půjdu, ale zatím vůbec nevím, v jaký to bude podobě. Teď mi startuje instagramový účet a zkrátka tak, jak to bude ke mně chodit z té inspirace, tak to tam budu dávat a uvidíme, co z toho bude krásného. A já se na to moc těším, protože tam opravdu chci dávat teďko maximálně věci ze sebe, s kterýma třeba ty lidi se můžou nějakým způsobem propojit a může jim to něco aktivovat. Na základě toho, co já třeba prožívám, tak půjdu víc kůží na trh a se svojí vlastní kůží a se svýma zdrojema, který jsem si na to pracně nazbírala na té postivé cestě. A uvidíme, co z toho bude. A dál jsem ještě vedená k tomu, abych zakomponovala teďko do své práce a vůbec ještě nevím jak, zpěv, protože to je taková moje naprosto srdcová záležitost. Vlastně už jako od malička, dlouho o tom nikdo vůbec nevěděl a v posledních letech to ke mně přichází čím dál tím víc a jsem zkrátka vedená svým duchovním týmem k tomu, abych nějakým způsobem ten hlas sdílala, protože zatím ty lidi na něj reagují takovým jako krásným, dojemným způsobem a má to evidentně nějaký aktivační léčivý účinek, tak uvidíme. Ale vůbec nevím, co to bude. Těším se na to moc. Super, do konference nám zbývá několik měsíců teď v tuhle dobu, kdy točíme tenhle podcast, takže uvidíme vlastně nad čím se potkáme právě na konferenci. A pro ty z vás, kteří chcete Simču sledovat, tak dáme dolů pod videa nebo pod podcast odkaz na Simči sociální sítě, případně web. A vás poprosím, pokud se vám můj podcast líbí, abyste dali like, abyste si uložili tento kanál a uvidíme nebo uslyšíme se u příštího dílu. Děkuju. Děkuju, Simčo.